Dobrý den, takže já vás tady vítám na další přednášce Pražské školy Alternativ. Já se jmenuji Michaela Pixová a budu moderovat dnešní povídání o léčivech a soukromém obchodu ve vztahu k veřejnému zájmu, tedy o soukromém obchodu s léčivy. A dneska nám tady něco o této problematice řekne pan Michal Sojka, mluvčí České lékařské komory, a pan Josef Mrázek za svaz pacientů. Ráda bych připomněla, že bude tady taky kolovat v průběhu přednášky prezenční listina, tak se když tak prosím všichni zapište. A ještě než tedy zahájíme dnešní povídání, tak bych chtěla upozornit taky, že příští workshop bude tematicky souviset s tím dnešním. A příští pondělí se tady bude tady seminář na téma léčiva a výroba a distribuce a kvalita potravin. Takže určitě se dozvíte spoustu věcí o farmaceutickém průmyslu a vůbec o to, jakým způsobem to vlastně na nás jako na veřejnost dopadá, to, jakým způsobem farmaceutický průmysl funguje. Takže já teď bych tady předala slovo panu Michalu Sojkovi.